Takže zdarborci, vítám vás u dnešního videa a v tomhle bordelu. A pojďme si povídat, co je a není novýho a co nás čeká a co nás doufám nemine. Teďko samozřejmě řeším novou práci. Jo? A tam, v té nové práci to jsem tam od nového roku, od ledna. A v té nové práci to není úplně takový, jaký bych si to představoval, ať už jakože pracovně, anebo i peněžně. A nevím, co mě tlačí víc, je to možná tak na stejno, každopádně potřebuju prachy. No a teďkon si říkám, ty vole, kde bych sehnal jaký prachy. Všechno už jsem prostě odvez do sběru a tohleto. Mám tady sice trošku, tohleto jsou, já vím, že to asi nevidíte dobře, protože je to tmavý v tom videu, ale jsou to rozholen dráty, takže za tu úplně skvělou cenu. Když ty dráty rozholen, dráty pěkný, čistý, ne vypálen nebo podobnou prasárnu, ale rozholen, když je povezete ty měděné dráty do sběru, tak určitě vám za ně dá víznej za klasickou měď. Za klasickou měď ti řeknou 120 a za rozholen dráty je třeba 150. Takže na to si určitě dejte majzla, ať vás tam neoberou, ať už úmyslně či neúmyslně. No a říkám si, do hajzlu potřebuju vlastně nějaký prachy. No a po dlouhý době jsem šel k sobě do dílny. No a u sebe do dílny, co Bůh nechtěl, tak jsem našel ložisko mědi jako kráva. A teď nemluvím úplně jenom tady o těch měděných, o těch transformátorech s tím měděným vynutím. Tamhle dole je taky něco málo. A to odsaď ještě vytáhnu, ale to mám připraven potom na video. To jsou všechny takové ty drobnosti, které dám do jednoho videjka, aby bylo vidět, jak všechny ty drobnosti rozebírám. To znamená Urban Mining. No a říkám, potřebuju prostě nějaký prach, nějakou měď, ideálně musas něco. No a co se nestalo? Vzpomněl jsem si na svoje milované motory, kterých je tady úplně tuna. A to se mi hrozně moc líbí, že samozřejmě, takže dneska budu těžit všechny tyhle ty motory v tom a tohle. Ne v tomhle videu, ale dneska jakože teďkon. A samozřejmě jsem tu ještě objevil nějaký tyhle výparníky, zase minimálně jeden výparník si pak necháme do videjka, ukážem si, co všechno je potřeba z toho odříznout, co všechno z toho ještě jde vytěžit a jak z toho dostat co nejvíc peněz na vlastně jakože ve sběru, když to povezem do sběru. Jak můžete vidět, pořád tady spinká tady za tím kanistrem s volejem, pořád tady spinká čerpadlo, který se jednou ho opravím, ale fakt ho jednou opravím. No a tady je zase další stará klimačka na Urban Mining. Minule tam byly zase nějaký hroty v komentářích, že takovýhle krásný stroj, prostě co já bych za něj dal, kdybych ho doma měl, ještě bych ho využil, blablabla. Prostě já se snažím ten Urban Mining dělám z důvodu, protože nerad plejtvám, nechci vyhazovat prostě tuny funkčních věcí nebo třeba potenciálně funkčních věcí do koše, jo. Ale třeba tady s tou klimatizací, když já dostanu jenom tu vnitřní jednotku, když dostanu jenom tu venkovní jednotku, tak to už jako nezachráním, že jo, protože za prvý nemám s čím to spárovat vevnitř, prostě jo, je tam spoustu jiných věcí, já jsem to tam do těch komentářů psal. Myslím si, že snad doufám, většina lidí chápe, že ten Urban Mining nedělám z důvodu toho, že si chci, nebo jako jasně, takhle, samozřejmě, že si chci přivydělat nějaký peníz, ale není čím věci, které můžou být ještě krásně třeba funkční, jo, který můžou makat, tak to jako ne, že jo, já se naopak ty věci snažím zachránit a popřípadě recyklovat co nejvíc k mému užitku, že jo, aby si to pak z toho nevytahala firma nějaká, že jo, která recykluje odpad a to blablabla. Bla, bla. Prostě není to tak jednoduchý. Jak říkám, jako nedělám to, není čím věci, které by mohly být krásně ještě funkční, jo? Ale pochybuju, že tohle někdo rozchodí. Samozřejmě většinou se to vyhazuje z důvodu, že oprava toho spotřebiče nebo té mašiny, prostě zkrátka jakýkoliv, ať už je to klimatizace, nebo když jsem tady měl ten odklízeč, tu sněžnou frézu a všechny tyhle ty věci, tak to je všechno prostě nerentabilní opravy, jo, to za ten peníz, za který ten opravím, tak si koupím prostě dva nový ty spotřebiče, jo. Bohužel v dnešní době je to takhle nastaven. I jsem se teď ponořil trošičku do cen třeba ostatních spotřebičů, do těch domácích, co jsou pračky, myčky, sušičky, všechny tyhle blbosti. U sušiček je to trošku kontroverzní, ale u spousty věcí je ta oprava nerentabilní. Například když se mění buben, jo, celý buben, když se komplet to mění a tohleto, tak tam většinou je problém s tím, že to stojí pomalu to, co celá ta pračka. Ale o tom třeba pokecáme v jiném videu, jako to by bylo fakt jako kecání na celý jiný video o těchto spotřebičích. Pokud vás to zajímá, písněte do komentářů, není problém to video natočit, protože jsem se o tom teď dozvěděl fakt jako hromadu věcí a můžu o tom hromadu věcí říct, na co si dát bacha, jaký spotřebič vybrat a tedy můžu zmínit i konkrétní značky. Takže když budete mít zájem, tak určitě napište.
Každopádně, jak jsem říkal, já dneska budu těžit tady tohle ložisko tý mědi, doufám, že mi to vydělá nějaký peníz, protože to teď nutně potřebuju. A já doufám, že se vám bude dařit tak, jak se vám daří doteď, anebo líp. Hele, díky borci za shlídnutí, pokud máte jakýkoliv otázky, ať už ke spotřebičům, nebo třeba těmhle věcem, na ten Urban Mining, co rozebírám, hele, když bych věděl, že to ještě půjde někde, aby to sloužilo, tak já bych to jako využil a všechno, jo, ale když vím, že je to úplně hovnu, tak prostě sorry, ale s tím jako člověk nic neudělá moc. Hele, borci, každopádně díky za shlídnutí ještě jednou. Pokud budete mít jakýkoliv dotazy, třeba k těm spotřebičům, pokud by vás to zajímalo, abych třeba víc kecal ve smyslu pračky, myčky, sušičky, ty domácí spotřebiče, taky ty věci, varné desky, to, co má každý doma, určitě mi napište, můžu k tomu říct docela dost, můžeme o tom pokecat, můžeme něco pořešit a i klidně i klasicky, když budete mít nějaký problém, snažím se vždycky odepsat každému, i když to prostě trvá někdy 2 týdny, 3 týdny, měsíc, trvá to, jo, já to vím. Hlavně když mi píšete na mail, většinou do těch komentářů já odpovím, řekněme třeba do týdne, jo, protože na tom YouTube jsem každý den, ale třeba ten mail nevyužívám za prvý tak často a za druhý ty věci, když přijdou na mail, já na to nemám za stolik času. A jak je to prostě psané v popisku videa, tam, když to napíšete do komentáře, tak vám na to může odpovědět i kdokoliv jiný, nějakým svým jako názorem, poradit vám všechno, jo, ale to já prostě, než se k tomu dostanu, jo, tak jako na to mailu, tak to prostě bohužel jako trvá, no, takže s tím se smyslíte, když se rozhodnete mi psát na mail, určitě mi radši pište do komentářů. Hele, borci, díky moc, mějte se, když tak dejte odběr a zatím se mějte zdar. Thank you.